Bylo něco řečeno, že by ta smlouva měla být prodloužena na 5 let
ale myslím si, že vlastně víme, že zahrádky tvoří takové zdravé plíce Černovic a 5 let je lhůta na výsadbu třeba stromů nebo různých investic strašně krátká, tak bych dala za to, aby ta smlouva, jak se běžně dělalo za pana starosty, třeba Blažíka nebo Kotíka, určitě prostě vyšly za zahrádkářům stříc. To je otázka jedna, jakým způsobem a o tom, jaký je záměr vůbec, protože už jsme takový se posíchá. Myslím si, že to někde tady projevil i pan Jurza, že by se tam měla vystavit místo našich zahrádek biotopce, na tom tedy pravdy, protože i to jako se ke mně doneslo a myslím si, že to v podstatě nemá smysl, je to nesmysl úplné. Druhá otázka se bude týkat údržby parku a výhrabu listí. Především mě zajímá park na Kneslové, protože tam v podstatě v jarních měsících ten park dost devastovaný a žádnému výhrabu nedošlo, i když rychlá četa má toto gesci a měla by to provádět. To je otázka jedna, pak druhá otázka se týká sociální oblasti a protože jsem byla členkou sociální komise, tak jsme vlastně pracovali na projektu Černovice Family Friendly a při tom jednom auditu bylo řečeno a je to vlastně jakoby v plánu nebo problému, plán výstavby domů se sociální péči a odlehčovací služby. Takže co se v této oblasti, jestli se to pokračuje, co se v této oblasti vlastně událo? Děkuji. Tak já děkuji za dotazy. Já budu reagovat postupně jednotlivě na ty 4 dotazy, které jste zazněly. Tak smlouva se zahrádkořským spolkem při ulici Řehořova. Těch 5 let to byl můj osobní pouze návrh, ten jste asi zaslechli, když jsem ho sdělovala paní Matuškové. V současné době zasedne majetková komise, dnes proběhlo i jednání se zástupcem, právním zástupcem pana Jurzy, protože dobře víte, že některé pozemky se tam smlouvují na základě dohod ve vztahu k městu Brno. Takže víme o tom, smlouva končí k 31.3. Probíhají jednání a nemusíte mít obavy o to, že by nedošlo k prolongaci. Na jak dlouho to bude, nebudu zatím sdělovat, protože to, co jsem řekla těch 5 let, byl pouze můj osobní názor a takto jsem to i prezentovala paní Matuškové. Jak rozhodne většina rady, nejsem teďka schopna říct, má to nějaké konsekvence ve vztahu i k porovnání k jiným městským částem. Jenom bych chtěla říct, že cílem městské části rozhodně není znevýhodňovat naše občany, kteří vlastní nebo mají pronajmutou zahrádku na oblasti Řehořova. A tak to asi k tomuto. Takže neřeknu vám teďka. Co se týká záměru... Ještě ten biotop bych chtěla... Já se k tomu dostávám, to byl vlastně jako druhý dotaz. Ty dezinformace a ty různé informace z těch Černovicích jsou velmi krásné. Když jsme měli schůzku s panem Jurzou jako s majitelem pozemku právě v zahrádkářské kolonii, tak tam zazněl takový úplně potenciální vize, návrh, že někdy možná v budoucnu, nevím, zda se ho někdo chytl a teďka to nějak tak jako šíří, jaké bude mít s tím plány pan Jurza za několik let, je otázkou, já bych to tady asi nepitvala, je to otázka samozřejmě územního plánu, co nám dovolí či nedovolí, ale asi bych to takhle uzavřela. Takže je to opět nějaká možná potenciální výzva, nikdo neříká, jestli tam bude motodráha nebo biotop nebo něco. Tak. K otázce číslo 3, která se týká údržba parku, odhrabání listí a příjezd devastovaný park při ulici Kneslova, který jste tady teďka použila slovíčko, já se nedomnívám, že by park při ulici Kneslova byl zdevastován.
zaměříme se na to, naše pracovní četa listina bohužel padá ve stejnou dobu na celém katastru městské části Brno-Černovice a budeme se snažit ty místa, kde je to nejvíc, zejména kam chodí děti, upravit do podoby nějaké přijatelné, takže zaměříme se na to. Tak a co se týká sociální oblasti, projekt Family Friendly, samozřejmě jste si mohli všimnout, že při vjezdu do našeho katastru ze všech stran máme značky Family Friendly a plán výstavby domů s pečovatelskou službou, který byl naplánován při ulici Charkunova, byl pozastaven. Sdělovali jsme to už tady před dvěma lety, z jakého důvodu. Jako zastupitelka jste mohla zavnímat, že tento dům nebylo zde možné postavit, protože pozemek byl bezúplatně převeden z pozemkového úřadu České republiky a neumožňoval výstavbu v této lokalitě pro tento účel. Pro současnou dobu není žádný vytipovaný hodný pozemek, kde by případně tento dům stál. Tak, paní Korpišová. Některým otázkám bych chtěla něco říct, protože zahrádky, to je téma, které opravdu teď rezonuje v zahrádkářské oblasti, ale já jsem se zajímala o to, spojila jsem se i s paní Sobrencovou, paní místostarostkou i s druhou místostarostkou paní Velvanovou, takže mi to objasnili. A opravdu i paní Matušková, která vlastně je ekonomka v tom zahrádkářského svazu, tak už jednala na radnici a opravdu je to tak, že se tam projednávalo i to období, na které by to mohlo být pronáto, s tím, že jako se i spolupracuje s městem Brnem a v tom pronájmu by se pokračovalo, buď na těch 5 let, jestli jsem tak slyšela dobře paní Matuškové, anebo na dobu neurčitou s nějakou výpovědní smlouvou. Takže je vidět, že se v tom něco pohnulo, ale určitě to bude asi v létě se taky projednávat. A co se týká domů, tak bych jenom paní starostku opravila, protože se jednalo o domů s pečovatelskou službou, ale o centrum sociálních služeb. A to je velký rozdíl. A co se týká... A tam se hlavně jednalo o to, že se postaví na tomto pozemku u Charkunovy ulice, kde je to vlastně zarostlé a není to na těch plochách, kde to nových, kde má být skatepark, pokud vím. A mělo tam stát centrum, které pokrylo tak 45 lůžek s tím, že by tam byla odlehčovací služba. Město Brno vše mělo připravené, ale s ohledem na to, že byly nějaké tyto indicie k tomu, že by se tam nedalo postavit, i když podmínka je, že tam může být výstavba i veřejného zaměření, veřejně prospěšné, což může být i sociální druh. Ale byla to dohoda, konsenzus s městem a s radnicí, že tam ten dům pak nebude. Takže to jenom proto upřesnění, jak to bylo, ale určitě v Out Family s paní Berblanovou na komisi sociální řešíme, teď má být hodnocení, takže já bych byla ráda, že jsme se jí domluvali s paní místostarostkou, že bychom se mohli zase opět potkat v tom složení, jak bylo to Out Family, a projednat třeba další možnosti. Protože zase tu sociální oblast máme postaranou velmi dobře, co se týká senior klubu a uvidí se dál, co bude. Tak já děkuji za doplnění. Bereme na vědomí tu informaci. A pokud je to dostačující, já to dám o případné další dotazy. Poprosím paní Kratičková. Já jsem se chtěla zeptat, tady ve Sopotní mladé frontě byly do článek postury po 5 letech Smělé vize realita 0 na Brně a mezi jinými je tam teda nábřeží Svitavy, kde chybí ucelená koncepce na jeho proměnu. Co se nás týká, tak se jedná třeba i z mého pohledu, protože tady bydlím skoro 40 let a pamatuju si, jak to bylo, tak jsou ty zahrádky, které byly, já nevím, jestli to patří dráha, nebo komu to patřilo, ale zahrádky, které jsou na břehu, v druhé straně železničního svršku, jo, prostě od řeky. A ty před těma 30-40 rokama byly, tam se prostě
to fungovaly, byly tam zahrádky a teď to vypadá, že tam, tam žádný zahrádkář není. A je to tam takové zdevastované a byli tam asi tak maximálně bezdomovci, tak jestli máme nějaký záměr, co by, jestli bychom to chtěli získat, nebo co bychom s tím teda mohli udělat, protože je to opravdu zanedbané a dalo by se to rozhodně využít pro účely městské části, tak to by byl první dotaz, jenom teda bych tomu podotkla, že nábřeží pravidelně ožívá díky festivalu Překročme řeku, které organizuje Černovické sdružení a městská část se na tom nejradši vůbec nepodílí, takže děkujeme za podporu. A další dotaz je na členy sdružení nebo sdružení strany Hnutí ANO, protože se nám tady rozhodlo Hnutí ANO takový ten nešvar, jak se tam pořád mluví ta personálie. Tak bych chtěla vědět, jak dlouho jsou jednotliví členové ANO v tom hnutí, kdy vstoupili ve hnutí. A potom ještě třetí, to je jenom taková poznámka. Paní starostko, předpokládám, že nejste tisková mluvčí pana Jurzy, takže pan Jurza má svoje záměr sdělit sám. Celkem bych ocenila, kdybyste neodpovídala za absolutně celé zastupitelstvo jenom vy, ale účastnili se taky i lidé, kteří to s váma v radě. Já děkuji za váš názor, nicméně starostka vede zasedání zastupitelstva. Budu odpovídat na vaše dotazy ve věci nábřeží Svitavy. Chtěla bych říci, že akce, kterou pořádáte v návaznosti i poskytovaných dotací z úrovně města Brna či jiných městských částí, se z větší části uskutečňuje na pravém břehu řeky Svitavy, která nepatří městské části Brno-Černovice. To za prvé. Naše část je u viaduktu z levé části. Tak zahrádky, o kterých vy hovoříte, přiznám si, že nemáme takový nějaký podnět ze strany jednoho z levý břeh řeky. Tam se nám ta situace zejména v oblasti u domu Mírová 40 bývá neutěšená, nicméně tam vyjížděli i ti hasiči a vím, že tam před několika lety dokonce i zemřel nějaký bezdomovec, uhořel, ale nemáme zájem přebírat tyto pozemky do vlastnictví městské části Brno-Černovice. Co se týká hnutí ANO, je to čistě jejich politická záležitost, jak dlouho jsou členy určitého hnutí. Takže já bych tuto otázku vůbec nenechala, pokud bude paní místostarostka Sobernicová ochotná vám sdělit to nějak mezi čtyřma očima, tak ať vám to řekne, ale myslím si, že... Prosím? Tajné, nebo co? Já myslím, že to jsou informace, které nemusí zaznívat veřejně na zasedání zastupitelstva. U vás taky víme, kudy jste prošla. Já děkuji. Takže já se zeptám, jestli má někdo nějaké dotazy s občanů přítomných? Pardon, a ještě byl dotaz nějaký, já tady už nic poznamenáno nemám. Byl dotaz, jenom abyste nemohli. Je tedy doplňující otázku, nejsem občan, ale chtěl zahrádkám. Já se chci jenom zeptat, jak to chcete stihnout? Chápu to, že od 1. dubna měla být nová smlouva, že ta smlouva je do konce března. Ten záměr, pokud vím, tak nevím, jestli byl nějaký schválen, ještě nebyl, musí se schválit záměr, který musí vyset na úřední desce 15 dní, tak ještě se to samozřejmě dá stihnout, ale čas běží, takže jenom se chci zeptat, jestli se to stihne a jestli nebude problém, protože já tady mám na noviny, jmenuje se to, aby bylo jasno, někteří taky máte jasno, které to jsou, a tam zrovna pan Jusa píše o těch zahrádkách a kritizuje, jak pan Kotík nebyl schopný ty zahrádky vyřešit. Teď máme 1. dubna a pořád bude 1. dubna, kdy ta smlouva vyprší a smlouva není. Tak pokud bude, tak pořádku, ale je to dost na hraně. Je to na hraně, já jsem přislíbila spolku, že vše se zvládne, i kdyby měla být zvolána mimořádná rada, tak aby všechny procedurální věci ve vztahu k nájemní smlouvě ze zahrádky, že byly naplněny tak, aby se to splnilo. Já požádám, jestli chce paní místostarostka Sobernicová k tomu. Děkuji.
Takže já jenom k těm zahrádkám Řehořova. V současné době, jak už zmiňovala i paní Kortešová, probíhá směna pozemku pana Jurzy s magistrátem města Brna. Tudíž dokud ten proces neproběhne, nemá jakoby smysl po právní stránce, jsme to diskutovali s právníky, uzavírat nějakou novou nájemní smlouvu. Dnes probíhalo jednání se zastupiteli zahrádkářského té osady Řehořova a my jsme jim tam ten postup vysvětlili. Připravuje se dodatek na prodloužení současné nájemní smlouvy, který bude uzavřen do konce roku, než nám vlastně ten proces změny pozemku pana Jurzy s magistrátem proběhne a my musíme zase opět požádat o svěření naší městské části, což taky zabere nějakou dobu a pak budeme teprve řešit nové nájemní smlouvy. Kde jsme si nějaké podmínky dneska ze zastupiteli zahrádkářské oblasti Řehořova nebo toho svazu říkali? Tak já děkuji za doplnění tohoto bodu, paní Šilerská. Jitka Šilerská, vidíte, takže jenom abych tomu dobře rozuměla, takže dokud nebude ten směněný pozemek svěřen městské části, tak zahrádkáři budou bez smlouvy. V současné době je platná nájemní smlouva. Dnes máme 6.3., smlouva je platná do 31.3.2023. Teď jste slyšeli, dneska proběhlo jednání s právními zástupci, protože řešíme ty směny v pozemku pana Jurzy, které jsou uprostřed zahrádkářské kolonie, které se směňují. Bude tam docházet k nějakým procedurálním věcem, že pan Jurza bude uzavírat. Pane Sobek, se vám to vysvětlila, no, tak to rozumíme. Takže nebude uzavírat hned teď, ještě před. Ano. Do té doby. Do 31.3. Aha, děkuju. Tak pokud nemáme žádné další dotazy, podněty občanů, ukončuji bod číslo 4. Dostáváme se k bodu číslo 5, kontrola úkolů. Žádné úkoly nebyly, tudíž bereme na vědomí a posouváme se k bodu číslo 6, což je zápis 2.3. jednání kontrolního výboru zastupitelstva městské části Brno Černovice, jímž předsedou je pan Antonín Pavlica. Myslím si, že materiály jste měli možnost prostudovat. Zeptám se, zda má někdo připomínku k zápisům z kontrolního výboru. Pokud ne, nechám hlasovat o návrhu usnesení, tak jak byl předložen. Zastupitelstvo městské části Brno Černovice za a bere na vědomí zápis druhého jednání kontrolního výboru ze dne 25. ledna letošního roku a za B, která je přílohou číslo 1 tohoto usnesení, a za B bere na vědomí zápis třetího jednání kontrolního výboru ze dne 22. února, který je přílohou číslo 2 tohoto usnesení. Kdo je pro návrh usnesení? Je někdo proti? Zdržel se hlasování 21 pro, nikdo proti, zdržel se hlasování nikdo. Bod číslo 7. Poskytnutí dotací z rozpočtu městské části Brno Černovice v roce 2023. Podle zákona o obci bych jenom chtěla říct, že veškeré dotace, které přesahují požadavek vyšší jak 50 tisíc, musí být projednávány na zasedání zastupitelstva. Sama za sebe bych chtěla do zápisu podjatost ve vztahu k členství v TJ Sokol Brno 4. Paní Dolmanová, paní Dubková, paní Preslová. Já nahlašuji také podjatost. Taky nahlašuji podjatost. Tak já nahlašuji podjatost. Má někdo ještě nějaké jiné záležitosti? Paní Cajnerová Sanža. Dobrý večer. Já jsem se jenom chtěla zeptat, tady v té oblasti bylo alokováno dohromady 350 tisíc korun, pokud jsem si to správně nastudovala, a rozděleno bylo celkem 315 tisíc korun, přičemž
tady u těch dotací nad 50 tisíc korun byly tři žádosti. Jedna je klubu biatlonu Střelka, který, jak víme, dlouhodobě reprezentuje naši městskou část a jsou za ním i mezinárodní úspěchy, kdy požadovaná dotace byla na výši 120 tisíc, navrženo a doporučeno radou a to, co budeme dneska schvalovat, je 95 tisíc. Pak je tady dotace pro Sokol, kde byla požadovaná dotace 95 tisíc a ve stejné výši je to navrženo ke schválení. A třetí je malý fotbal Brno a tam je požadovaná dotace 60 tisíc a vyporučeno radové 10 tisíc. Vzhledem k tomu, že v té alokované částce zbývá ještě 35 tisíc korun, tak bych se chtěla zeptat, proč vlastně došlo tady k tomu snížení a nerozdělení všech těch alokovaných peněz a také proč se třeba nějaké krácení dotýká jenom dvou subjektů z těch tří a zrovna Sokol, v něm jste právě všichni nahlásili podjatost, dostává plnou částku, zejména si myslím, že určitě jsou nějaké zásluhy za malým fotbalem, kdy je určitě dobré rozvíjet malé sportovce a také u Střelky, která je tady opravdu, bych řekla, jako vážená dlouholetá, nebo vážený dlouholetý sportovní klub s opravdu mezinárodními úspěchy, který nás reprezentuje po celém světě, takže chtěla bych vědět, proč k tomu krácení došlo a proč právě u těchto dvou subjektů, u toho třetího ne, a proč nebyla rozdělena celá část tady. Tak jinak dotazu, proč nebyla rozdělena celá alokovaná částka vyšší 350 tisíc, protože máme informaci o tom, že jeden sportovec Černovic, který se podílí na reprezentaci Černovic na světových úrovních, nepodal, bude podávat v rámci individuální podané žádosti. Ten důvod je proto nevyčerpaná celá ta částka. A co se týká návrhu na uspokojení žadatelů poskytovaných dotací, tak prošlo, nebyla jsem účastná na komisi sportu, tak maximálně požádám pana předsedu, zda řekne, já se nebudu vyjadřovat, že jsem u toho nebyla, jaký důvod byl poskytnout požadovanou částku Sokolu a proč došlo ke krácení při Střelce a malém fotbalu. Děkuju, pane. My jsme letos na sportovní komisi vycházeli hlavně z počtu osob v jednotlivých oddílech. Takže jenom pro zajímavost, tu Střelka má 73 členů, z toho 5 členů je z Černovic. Takže jsme k tomu trošičku přihlíželi, například rugby, který dostalo 50 tisíc, tak má 61 černovičáků. Takže k tomu krácení, jako kdyby, a zároveň samozřejmě Sokol se stará samozřejmě o budovu, která něco stojí, ten je provoz a podobně, takže tam je krásně. Já myslím, že i Střelka se stará o nějaké své zázemí, není tak velké, bohužel zasloužil by si jistě důstojnější podmínky. A chtěla bych tedy vědět, kolik těch členů a z Černovic má Sokol, to nám určitě paní starostka, která je zároveň starostkou Sokola, dokáže říct, nebo někdo jiný tady ze zástupců Sokola. Tak já bych prosím vás chtěla říct, že Střelka využívá své zázemí k uskladnění svých věcí, které tam má v tom výkusáku, využívají elektřinu, která je napojena ze základní školy a skutečně se nedá srovnávat nemovitost Střelky a nemovitost Sokola. Pro vaši informaci, energetická krize způsobila to, že pouze na plynu Sokol má měsíční zálohu na plyn nastavenou na 49 tisíc, což udělá 600 tisíc jen za plyn. Elektřina plus voda, takže jsme cirka na skoro milionu. V současné době v Sokole se hraje extraliga kuželkářů, kteří zde
přešli z oddílu Husovic, kterým zbourali Kuželnu v rámci velkého městského okruhu a je dohodnuta spolupráce s městem Brnem za jakých podmínek přešli k nám a veškerá technologie Kuželny z Husovic přešla pro nás, museli jsme provádět i některé další technické úpravy za přispění města Brna, tak Kuželna je teďka využívána, někteří, že 300% víc, ale tam soboty, neděle, mládež, Husovice a Hrestan Extraliga. Takže i ta nákladová položka na všechny provozní náklady je obrovská. Já jsem se ptala na počet členů, jestli byste mi mohla sdělit. Počet členů je ke 200. A všichni ti členové jsou z Černovic, protože teď jste mluvila o převodu klubu, ano. Což je samozřejmě výborné. Kromě Husovic, takže to asi ta extraliga nebude úplně černovická, zatímco u Střelky to teda zřejmě vadí, že všechny děti nejsou z Černovic a u Kuželka to nevadí. Pět, ve Střelce je pět. Já bych chtěla říct, že členy Husovic nepočítáme, nejsou členové Sokola Brno 4. A existuje prosím nějaký dokument, kde by se dalo podívat na to, jaké jsou počty členů, nemyslím jmenovitě samozřejmě, protože respektujeme GDPR, ale třeba kolik z nich je z řad dětí a mládeže, jakých rejstřík sportu. Existuje rejstřík sportu. Dobře, děkuji. Jsou všichni zavedení. Tak, paní Šilanská. Já bych jenom ráda zareagovala na to, co jste říkala, paní starostko, že vlastně v současné době dochází, nebo už došlo ke zvýšení cen energií. Objekty, které mají špatné energetické vlastnosti, na to výrazně doplácí, tak jestli je nějaká výhledová záměr, výhledový udělat něco s budovou Sokola, snížit jeho energetickou náročnost. Děkuji, já bych si to velmi přála. Kdyby se z úrovně státu z Národní sportovní agentury vypsal dotační titul, který se nevypsal v letošním roce ani v minulém roce. A my víme jen, že střecha, která by potřebovala opravit, by stála cirka 7 milionů. A z našich vlastních prostředků nejsme schopni sehnat a tuto částku. Mě trápí ten stav také, ale fakt nelze najít 20 milionů na to, aby jsme zateplili tělocvičnu a stavu budovy. Tak, pokud nikdo k tomuto této problematice nemá, nechat hlasovat o návrhu usnesení, tak jak to předložen. Zastupitelstvo městské části Brno Černovice za A schvaluje poskytnutí dotací z rozpočtu městské části Brno Černovice v oblasti sportu na rok 2023 nižší než požadované výši s žadateli uvedenými v příloze číslo 3 tohoto usnesení, příloha číslo 1 tohoto materiálu a to za účelem a to ve výši, jak je uvedeno v této příloze. Za B poskytnutí dotací z rozpočtu městské části Brno Černovice v oblasti sportu v požadované výši s žadateli uvedenými v příloze číslo 4 tohoto usnesení, příloha 1 materiál DS0423 a to za účelem vyšší vyplněno v této příloze. Kdo je pro? Tak je 21, někdo proti, zdržel se hlasování, materiál byl přijat, 21 pro, někdo proti, zdržel. Aha, pardon, tak prosím vás ještě jednou, zmatečné hlasování, kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se hlasování? 2. 19 pro, nikdo proti, 2 se zdrželi. Dostáváme se k bodu číslo 8, prominutí úroku z prodlení dlužného nájemného bytu číslo 1 v době Meslova 10. Vše popsáno podrobně v důvodové zprávě, je to dlouhodobý proces, kdy nám vznikl během několika desítek let dluh ve výši 1 241 599 haléřů, je to včetně úroků z prodlení.
tento byt s tímto druhem byl vyvěšen, záměrován, zda se najde nějaký potenciální uchazeč tohoto bytu, nenašel se, tak navrhujeme nyní odpustit ty úroky a požadujeme částku ve výši 605 458 Kč, což dělá za několik těch let dlužné nájemné. A pokud dojde ke schválení, záměr na uvolnění tohoto bytu bude s touto částkou vyvěšen, kdy potenciální uchazeč na tento byt uhradí tuto výši. Otevírám diskuzi. Pokud ne, nechám hlasovat o návrhu usnesení, tak jak je to předložen. Zastupitelstvo městské části Brno-Černovice schvaluje vzdání se práva a prominutí úroku z prodlení dlužného nájemného bytu číslo 1 v domě Kneslova 125/10 ve výši 1 941 520 Kč 99 Hl. Jehož nájemcem byl pan Martin Jeřábek, přičemž výše jistinu činí 605 458 Kč. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se hlasování? Hlasováno 21 pro, nikdo se nebyl proti, nikdo se nezdržel hlasování. Dostáváme se k bodu číslo 9, zřizovací listiny příspěvkových organizací. Na úvod je, týká se to tří mateřských školek a dvou základních škol. Měli jsme spoustu dodatků ke zřizovacím listinám, které docházely z pohledu nějakých procesních, ať už to byla změna názvu či majetkové věci ve vztahu k vlastnictví. Teď jsme to dali do pořádku na základě doporučení i města Brna a jsou navrhovány nové zřizovací listiny, které jsou skutečně pouze v formálních úpravách. A někdo dotazy k tomuto materiálu? Pokud ne, nechám hlasovat o návrhu usnesení. Zastupitelstvo městské části Brno-Černovice schvaluje en bloc ABCDE zřizovací listiny pro základní školu Kneslova 28, Řehořova 3 a pro mateřské školky Elišky Krásnohorské 15, Kneslova 7, Štolubcova 21. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se hlasování? Hlasováno 21 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Jsme u bodu číslo 10, návrh na dispozici s majetkem města, prodej pozemků. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud nikdo nemá, navrhuji usnesení. Nechám hlasovat o návrhu usnesení. Zastupitelstvo městské části Brno-Černovice doporučuje zastupitelstvo města Brna nesouhlasit s prodejem pozemků, které jsou sděleny v návrhu usnesení. Navrhovateli dispozice panu Gustavu Harnachovi bytem Fáměr o náměstí. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se hlasování? 20 pro, nikdo se nebyl proti, jeden se zdržel. Dostáváme se k bodu číslo 11, návrh na dispozici s majetkem města, směna spoluvlastnických podílů na pozemcích vytyčených v návrhu bodu. Otevírám diskuzi. Pan Kotík. Tak ještě jednou dobrý den. Já se dneska připadám na těch bodů, tady moc nemám, ale že to bude takové zastupitelstvo o majetkových záležitostech rodinných Rusů, ale bohužel to tak vyšlo. Já musím říct, a už jsme to avizovali minulý týden na jednání, kde byly obě dvě místostarostky, že s tímto bodem máme problém. Já řeknu dva hlavní body, dva hlavní problémy, které s tím máme, případně kolegové mě potom doplní. První věc je, že si myslíme, že ta směna je pro město naprosto nevýhodná. Ono je to tam sice odůvodněno tím dopisem pana magistra Trávnička, tuším se jmenuje, advokáta, který se tam snaží nějakým způsobem žonglovat pojmy veřejný zájem a podobně, ale myslím si, že to by si pan advokát jako úplně, no není to úplně jako dobrá vizitka, chápu, že dostal nějaké zadání a splnil ho, protože jsme přesvědčeni, že pro město je to naprosto nevýhodné.
to, co se nabízí jako protihodnota vlastně od paní Husové, ty pozemky, které tam jsou nabízeny, tak jsou pozemky, které mají spoustu problémů, ať už jsou to problémy, které najdete v katastru, dívali jsme se, že tam je někde nějaká exekuce, nevím. Jsou to pouze částečné podíly na pozemcích, není to nikde poslaný pozemek. A jsou to pozemky, které jsou zatíženy věcným břemenem. To znamená, jestli tam pan advokát píše, že je veřejný zájem těch lidí, aby to město odkoupilo a těm domům se dostali, tak tomu úplně rozumím, protože pokud je tam věcné břemeno, tak se tam prostě dostanou i dneska a proto tam to věcné břemeno je. Takže je to úplně otočeno tak, že sice to vypadá na první pohled, že to je pro město výhodné, ale je to určitě nevýhodné, o tom jsme přesvědčeni a těch důvodů by se dalo uvést ještě víc. A druhý a možná ten větší důvod, bych řekl, se týká územního plánu. Pan advokát tam zase píše, že ty zanedbané zahrádky jsou pro město naprosto zbytečné a nemá na ně žádný veřejný zájem. Jenže ono z těch veřejných nebo z těch zanedbaných zahrádek časem třeba bude něco jiného. A sami jste si mohli všimnout, že v územním plánu je napsáno, že v novém územním plánu, v tom, který se připravuje, nebyl schválen, ale třeba jednou schválen bude, ty pozemky už nebudou zahrádkami, ale budou to pozemky stavební, budou to pozemky průmyslu. A možná to nevíte, ale tuto změnu má tady i dokument od pana Jusy. Tuto změnu jsme vlastně uplatňovali na základě žádosti pana Jusy, ještě když byl radním v minulém volebním období. Nám to přišlo celkem rozumné, že proč by nám Novéhradské nemohla tato oblast. A teď si myslím, že to vlastně není úplně špatný nápad, ale špatný nápad si myslím, že je, když si radní, který to má na starosti, má všechny ty informace, tuto věc tam prosadí a potom tam pro svou ženu směňuje pozemky. To si myslím, že je naprosto překročení jakýchkoliv etických limitů a hranic, které máme, proto my určitě tady pro ten návrh hlasovat nebudeme. Já děkuji. Já vám dám hned slovo, já na to jenom budu reagovat velmi krátce. Co se týká pozemků, o které se jednají, tak nemáme svěřeny po městské části, jsou to pozemky města Brna. Já jsem hovořila na téma s panem starostou Jakubem Hruškou, což je pan starosta Kohoutovice, který tuto směnu vítá, je to pro občany. Skutečně ano, je tam městské břemeno pouze u jednoho človíčka a vítá to, že by pozemky při ulici Prokopěvova byly součástí prostě města Brna a má to určitou logiku. Já bych požádala, my tady máme pana magistra Trávníčka jako přítomného člověka, který by nám mohl sdělit některé konkrétní údaje. Já bych jenom tady, by to pan Jurza asi předeslal sám. Ano, je to manželka pana Jurzy, nicméně nemají společné jmění manželů. Každý si jede po své linii majetkové, proto bych jenom toto chtěla tady uvést, je to jejich soukromá záležitost. Já požádám pana Trávníčka. Už k tomu teď je skoro, myslím, že bylo dobré, pan Trávníček, nevím, jestli máte tady nějaký majetek v Černovicích. My máme možnost po konzultaci s právníkem nechat promluvit právního zástupce. Ne, jenom aby to potom nebylo nějak napadnutelné, aby vás někdo schválil. To jako není, nechci vám brát slovo, ale myslím si, že bychom ho měli schválit. Já jsem pro ho schválit. Ano, já právě jsem se k tomu chtěla dostat. Aha, to jsem netušil, to jsem se jste mě předběhla trošičku, protože to právě zástupce paní Jozové, která má trvalé bydliště v Černovicích, takže já procesně nechám hlasovat o tom, aby pan magistr Trávníček mohl na téma bodu číslo 11 promluvit. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se hlasování nikdo, protože pane magistr 21 pro, nikdo proti, nikdo se nedržel, takže já požádám pana magistra velmi. Já jsem vůbec nehlasoval. A tak pardon, prosím vás, skrutátoři, vnímejte, takže já ještě jednou, prosím vás, kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se, takže jeden hlasovat.
20.00.01 nehlasoval. Samozřejmě pan zastupitel má na to právo, jen je potřeba sledovat. Tak, takže pane Trávníčku, pane magistře, máte slovo. Velmi krátce nezacházíte úplně do podrobností, já myslím, že kdo bude... Dobrý večer, děkuji za slovo. A začnu od toho posledního bodu, žádný majetek Černovicí nemám. A co se týká toho, co říkala paní starostka, tak Vila i Urzovi mají společné jmění manželů rozdělené již více než 30 let, takže to není žádný účelový krok, který by sledoval nějaký zájem konkrétní aktuální situaci. Stalo se tak rozhodkem roku 1991, na jaře toho roku. Paní Urzová jedná s ohledem ke svému majetku naprosto autonomně a samostatně, jak vyplývá z tohoto rozsudku a je správkyní svého majetku a nejedná se tedy o žádné společné jmění manželů, které by rozhodovali oba o podstatných věcech. Ona prostě samostatně sama se jedná za svůj majetek a o tom majetku rozhoduje. Co se týká jednotlivých námitek, které tady byly vzneseny. První byla taková obecná, že se jedná o nevýhodnou směnu. Já asi nedokážu hodnotit výhodnost a nevýhodnost té směny. Vím pouze to, že město bude jistě jednat z péče žádného hospodáře. Nechá si ty pozemky nebo spoluvlastnické podíly na pozemcích nabízené ke směně ocenit. A v případě toho, že se bude, že bude ta směna probíhat, a pozemky na straně města by byly hodnotnější než ty pozemky, které jsou nabízeny, nebo spoluvlastnické podíly na pozemcích, které jsou nabízeny ke směně, a tak tu disproporci nechá vyrovnat finančně. Jestliže město sezná, nebo je jmenovaný znalec sezná, že ty pozemky jsou dražší, jistě ta směna nebude metr za metr, ale bude metr za metr plus nějaký dodatek, ale to už je podle mě ve dispozici města. Jestliže jsou namítány nějaké exekuce u některých těch pozemků, tak se jedná ne o exekuce, které by dopadaly na pozemky jako celé, ale jedná se o exekuce, které dopadají na případný některých spoluvlastnický podíl na těch pozemcích, což je značný rozdíl. Paní Urzová není v dispozici z pozemky jakkoliv omezena a její spoluvlastnické podíly nejsou žádnou exekucí postiženy. To, že se jedná o podíly, tak o podíly se jedná v případě pozemků v katastrálním území Brněnské Ivanovice. To jsou pozemky, kde krajský úřad Jihomoravského kraje pro životní prostředí aktuálně vyhlašuje zvláště chráněné území přírodní památky Rájče. A to se opravdu jedná o pozemky a jsou nabízeny právě za tímto účelem na městu ke směně. A co se týká pozemku celého Hloutovicí, to je ten pozemek 667/1, tak to je pozemek, který tvoří veřejně přístupnou účelovou komunikaci a pokračování ulice Prokopkovovy. A tam je opravdu zřízeno jednověcné břemeno vlastníka jedné z nemovitostí, které ten pozemek obsluhuje, ale ti ostatní vlastníci žádné věcné břemeno nemají, ale to věcné břemeno především ty vlastníky nemovitosti a obyvatele těch domů, na které jsou připojeny vlastně touto částí té ulice, a jim nedává to právo, aby se městská část o tu komunikaci jako o komunikaci starala a aby vlastně čerpali veškeré výhody, které z toho, že se jedná o veřejný prostor a prostor ve majetku města, mohli ze zákona čerpat. Proto to je ta výhodnost a i pravděpodobně komentář pana starosty Kohoutovic, co se týká směny tohoto pozemku. Co se týká územního plánu, tak tam si myslím, že je to právě spojeno s tím prvním bodem o té výhodnosti nebo nevýhodnosti. A jestliže osobní znalec bude ty pozemky posuzovat v její hodnotě, tak jistě zváží i případné možnosti její změny nebo změny jejich charakteru, co se týká územního plánu. A opět, to je otázka, kterou musí ohodnotit někdo, kdo stanovuje tu cenu. A to asi těžko ohodnotíme jako obecnou proklamací, která může a nemusí být založena.
a na nějaké podobné skutečnosti. Takže to je všechno, co bych to měl, jestli klidně zodpovím nějaké dotazy. Tak já se zeptám kolegu, zda mají na pana magistra případně nějaký konkrétní dotaz k této problematice. Pokud ne, já děkuji, já myslím, že bylo vše řádně nebo to vysvětleno, jsme zavnímali, z jakých důvodů tato směna probíhá. Paní Cejnerová Sanžak. Děkuji, já děkuji panu magistrovi, že nás uvedl takhle do problematiky. My jsme toho spoustu už vyčetli v těch připravených podkladech. Je jasné, že jako právník paní Jursové, že nebude podporovat naši verzi, že ta směna je pro město nevýhodná. Každopádně já bych řekla, jako, že některá verze jsou poněkud absurdní. Myslím, že Jursové jsou dlouholetý pár, který spolu žije a jde o rodinnou záležitost, ať je majetek rozdělený nebo nerozdělený, vlastně spolu ji podnikají a tak dále. A je poněkud, a tím apeluju na ostatní kolegy, tady zastupitele, že je poněkud zvláštní tlak pana Jurzy v předchozí době na to, aby tam došlo ke směně, která způsobí do budoucna vysoké zvýšení hodnoty těch pozemků. Pokud na to teď budeme takhle tlačit, možná by bylo hodné počkat třeba na změnu územního plánu, protože vlastně ano, je pravdou, že město si nechá pozemky ocenit a že případně bude vyžadovat doplacení té hodnoty, ale pokud následně dojde ke změně územního plánu, tak ta hodnota stoupne několikatinásobně, řekla bych v řádu možná desítek milionů, protože půjde o možnost průmyslových staveb vlastně, což si všichni asi dokážeme představit. Jenom pro vaši další představu, nabízené pozemky v brněnských Ivanovicích mají v té rozloze nabízené zhruba momentálně 85 tisíc cenu. Ty, které jsou nabízené, vlastně, nebo které jsou požadované paní Jurzovou na Vinohradském, mají už teď jako splanělá zahrádka cenu zhruba 1 800 000. To jsou informace, které se nám podařily získat prostřednictvím vlastně současných nabídek realitních kanceláří. Takže samozřejmě nejsou to přímo tyhle pozemky, ale jsou to srovnatelné pozemky. A v tom případě třeba dojde k nějakému doplatku, řekněme, teď nevím, kolik má cenu ten pozemek v Kohoutovicích, kde by bylo asi dobré, aby se pan starosta Kohoutovický postaral o směnu v rámci Kohoutovic, určitě by to šlo, ten pozemek není zase tak velký, tak vlastně by tady šlo o nějaký doplatek 1 700 000, dejme tomu možná míň, protože pozemek v Kohoutovicích, ale v budoucnosti ty pozemky budou mít opravdu několikatinásobnou cenu. Pojďme tedy třeba tentokrát tento bod neřešit. Věřím, že to nespěchá v materiálech od pana právnička. Je trošku matoucím způsobem uvedeno, že ty pozemky, které paní Jurzová chce, jsou v blízkosti jejího bydliště, nebo že jsou, že třeba bydlí v Černovicích a je to tam v takové návaznosti, že to působí, že je to skoro za jedním barákem, není. Takže myslím si, že pokud tam není nějaký jako záměr další výstavby nebo tak, tak to jistě počká, žádost jsme obdrželi a pojďme počkat na to, až ty pozemky budou mít i s ohledem na územní plán takovou cenu, jakou v budoucnu budou mít. Protože jinak to poněkud zavání spekulací, kromě toho v té oblasti Brněnských Ivanovic a oblasti Raječka, tak ano, je pravdou, že se tam město snaží nějak celit pozemky, nejenom město, ale také ekologické organizace, jako je Rezekvítek a Veronika, ale ten rozsah, který tam v současné době vlastní, je opravdu poměrně malý. A pokud zároveň je tady nabízen nějaký jako podíl z ideálního spoluvlastnictví nebo ze spoluvlastnictví pozemku, který není ani jako vyměřen na těch pozemcích, tak si myslím, že je to velmi riskantní i pro to město, protože ty pozemky, které tam paní Jurzová má a které jsou zatíženy dražebními vyhláškami, exekucemi a tak, zřejmě ne na její osobu, to já nemám ověřené, ale věřím tomu, co tady padlo, tak bohužel vlastně ti ostatní vlastníci tím zatížení jsou. A tady to, co je nabízeno, tak pro vaši představu, nevím, jestli se všichni v té problematice orientujete, je to tak, že pokud
má více spolumajitelů nějaký pozemek a nemají tam přesně vymezeno v katastru, který kousek je čím, tak vlastně musí vždycky prodávat dohromady, nebo můžou prodat i podíl, ale vy jako nový majitel nikdy nezjistíte, nebo nemůžete říct, že tady ten rožek je váš, nebo jiný rožek je váš. Takže tam bude nějaká část, většinou jsou to tuším 2/9 většiny pozemků, 2/9 z toho celkového pozemku, který paní Jurzová nabízí, ale nebude ani jako vymezen a nejsou vyřešeny ostatní vlastnické věci. Myslím si, že by bylo daleko transparentnější a solidnější, kdyby nejdříve byly vyřešeny tyto věci, kdyby město mohlo převzít celé ty pozemky, taky by se možná ukázalo, za co je mohou směnit. Nemluvě o tom, že třeba tu informaci o zvýšení té indexace pozemku na Vinohradské běžný člověk neměl, zatímco pana radní Jurza ji měl. Takže mně to připadá jako střet zájmu a přijde mi to jako v době, kdy tady řešíme problémy s pískovnou, ve které má mimochodem pan Jurza také pozemky a řešíme tady další jako věci, jako v podstatě z pronevěru a tak dále, tak mi přijde docela jako špatné se zamíchávat do dalších věcí tady toho typu. Takže jenom bych chtěla doporučit dalším kolegům ze zastupitelstva pro tuhle věc nehlasovat a nechat ji odložit na později, kdy budou tady ty sporné věci a vlastně už třeba vyřešeny. Děkuji. Já děkuji za váš názor. Já bych jenom chtěla podotknout, že schválení územního plánu je skutečně pohledu křišťálové koule. Zajímavé architektku Hladíkovou, ten náš územní plán je neschválený již několik desítek let a každé období funkční si dává za prioritu schválit územní plán. Takže čekat 4, 8, 12, 16, nikdo neví. To, že člověk získal nějaké pozemky v rámci restitucí z nějakých dob po svých rodičích, je prostě dáno. Asi bychom k tomu nepřistupovali nějak jinak. Jinak bych chtěla říct, že ten index té podlažní plochy při ulici Vinohradská se schvaloval za vedení vašeho bývalého. Byli jste všichni jednomyslně pro. To je jenom konstatuji, neříkám, zda to bylo dobře či ne. Já děkuji, já jsem vám také naskákala do... Omlouvám se, paní starostko. Takže, váš názor beru na vědomí, zavnímala jsem, že navrhujete buď pozastavení a nehlasování o tomto programu, muselo byste dát procedurální návrh na to, zda navrhujete například stažení nebo nestažení. Já prozatím za vedení a koalici vnímám, že materiál byl předložen a pokud k tomuto materiálu nemá nikdo již připomínku, tak nechám o návrhu hlasovat. Pan Kotík. Ještě se poslední věc k tomu územnímu plánu. Já si myslím, že to je to zásadní, jinak zbytek. Já jsem pro, ať i radní mají právo určitě obchodovat, kupovat pozemky, není problém, ale já nevím, vy to opravdu necítíte, ten střet zájmu obrovský, který tady je. Jako já bych se dělal pana Jurzy, já jsem tady slyšel právě zástupce jeho ženy, v pořádku, jestli on to opravdu necítí, že na jeho návrh, na jeho popud se tam dostalo toto zvýšení a teď si zhodu okolností na tom stejném, v tom stejném tady čtverečku nebo obdelníku žádá jeho žena o pozemky, to je přece obrovský střet zájmu, to mě nevykládáte. Můžete tady říkat, co chcete ostatního, ale je to střet zájmu. To, co tady vykládáte, prostě není pravda. A ještě jenom upozorním na to, že ty připomínky k územním plánu, které na základě kterých to bylo změněno, jsme schválili my všichni. Prošlo to tady na zastupitelstvo 100% hlasů, takže paní starostko i vy všichni ostatní jsme se na tom zhodli tady na té změně. My jsme to navrhovali, to jsme tady řekli, ale mě to nevadí, že to tam je, ale mě vadí ten obrovský střet zájmu. Ať prostě ty pozemky se mění někde jinde, ale tohle přece není normální. Já dám slovo panu Jurzovi. Dobrý den, dobrý večer. Když se vyjádřil, jak to teda s tím indexem, ne indexem, ale výškovým koeficientem, který bylo. Projednávalo se to na stavební komisi, kde jsme projednávali různé lokality a mně se zdálo, že v téhle části, kde všude dokola kolem Vinohradské byl index 3, že proč tam je teda index 2, i na druhé straně,
ulice a ještě navíc pod kopcem je třeba vysoká budova Tartu, tak jsem tu nalehl. Na komisi jsme se na tom shodli, tak potom se to navrhlo jako návrh změny proti navrženému koeficientu, který vydalo město Brno nebo připravilo k diskuzi. Takže nepočítal jsem s tím, že moje žena bude později, já nevím, za několik let žádat o nějakou směnu. To bych byl teda jasnovidec. Já jsem to chtěl, aby se to stalo pro jakoby veřejnou potřebu, protože mně to připadalo jako, že je to plýtvání stavebním místem. To je asi vše k tomu koeficientu. Děkuji. Já děkuji. Pan Kotík. Tak klasicky vůbec to nebyla odpověď na mou otázku, já jsem se ptal, jestli tam necítíš střed zájmu a navíc jsi odpovídal úplně o jiném čtverečku nebo obdélníku v tom územním plánu. Tady se nejednalo o navýšení indexu, což už teďka není index podlažní plochy, indexace, ale o změnu ze zeleně na plochu E, což je plocha lehkého průmyslu duší. To znamená, tam původně měla být zeleň na základě tvého návrhu, potom rada i celé zastupitelstvo schválilo, že to bude plocha lehkého průmyslu s indexem 3, to znamená poměrně vysoké budovy. Já opravdu znovu říkám, nemám vlastně nic proti tomu, jenom si myslím, že není v pořádku, že člověk, který tuto změnu navrhoval, si tam potom směňuje pozemky. A není to už žádné náměstí, pane Terlec, vůbec ne. Pan Jurza. Já to vidím osobně jako útok na moji osobu, protože já jsem býval členem společně pro Černovice, tam jsem se názorově s nimi nezhodl, odešel jsem od nich, proto teďka do mě zkoušejí různě hledat na mě, vytahují na mě různé věci a snaží se mě veřejně znemožnit. Takže já jako jednak nevidím, že bych tady měl nějaký změně územního plánu nebo návrh územního plánu nějakou střet zájmu. Já vidím, že jsme to schválili všichni a kdyby to bylo špatný, nevedla se proti tomu žádná diskuze, bylo to přijatý jako dobrý nápad. Takže znovu říkám, že střet zájmu v tom rozhodně nevidím. Já děkuji. Hlásila se paní Františková, nicméně přednost má paní zastupitelka Cajnerová Sáča. Paní Františková, já vás ještě poprosím, jenom se nachystejte a jenom informace pro paní Františkovou. Podle jednacího řádu máte možnost vystoupit k bodu v délce 3 minut, pokud by přesáhla tato doba, museli bychom hlasovat o prolongaci smlouvy. Smlouvy, pardon, o prolongaci času. Tak, paní Cajnerová Sáča. Já bych jenom reagovala na to, že ano, názorově jsme se rozhodně nezhodli a nezhodujeme, protože my si myslíme, že je potřeba kopat za Černovice a nikoliv za vlastní majetky, ale tady se mluví o tom, že jsem jako netušil, že tvoje žena za několik let si požádá o změnu pozemku. Ono je to jako zhruba rok a půl poté, dva roky, není to zase tak dlouhá doba, je zvláštní, že zrovna přišla tady na ty pozemky, že a týká se to opravdu toho, kde ty pozemky jsou. Možná, kdyby si teda tvá žena požádala o směnu pozemků jiných, třeba vyrovnanějších, byť třeba v Černovicích, nějakých srovnatelnějších s tím, co momentálně město nabízí, tak by to bylo všechno v pořádku a přidala bych se k tomu, co tady říkal můj kolega pan Kotík, tady nejde o to, že by radní nemohlo disponovat s nějakým majetkem nebo s pozemky, ale o to, že je to střet zájmu a opět si neodpověděl na tu otázku. My nepovažujeme za střet zájmu to, že si navrhl zvýšení tenkrát, se kterým jsme všichni souhlasili. My považujeme a změnu, my považujeme za střet zájmu to, že si prostřednictvím tvé ženy nebo respektive tvoje rodina žádá o pozemky, o které se vlastně předtím tímto způsobem postaral. Zřejmě to byla velká náhoda, nicméně nám se ta náhoda zdá poněkud podezřela a na vás ostatní opět apeluji, že takové náhody už se stávaly v minulém období a někteří potom skončili ve vazbě. Tak já bych hledala paní Františkovou. Skutečně
nedržím dlouho, jenom když jste tady mluvil o tom, že mají rozdělený majetek už 30 let a že to v žádném případě každý jedná samostatně, tak jenom cítím potřebu říct Mirku, že mě to fakt pobavilo. Já děkuji za názor, paní Františkové, je to každého osobní věc. Tak víc k tomuto nechci už asi dodávat, jinak ta odpověď pana Jurzy zazněla, že to nevnímá jako střed zájmu. Slyšeli jsme to v poslední větě v tom výstupu. To je jen pro upřesnění. Tak končím diskuzi, nechám hlasovat o návrhu usnesení, tak jak byl předložen. Zastupitelstvo městské části Brno-Černovice za prvé souhlasí se směnou vlastnických podílů na pozemcích daných návrhů usnesení všem vlastnictví navrhovatelky paní inženýrky Dagmar Jurzové, pan Federova ulice a za B doporučuje zastupitelstvo města Brna schválit směnu spoluvlastnických podílů na vytčených pozemcích o celkové výměře 1153 m 25 cm v oblasti Brněnských Ivanovic a pozemku o výměře 424 m² v katastrálním území Kohoutovice a to vše ve vlastnictví navrhovatelky inženýrky Dagmar Jurzové Vitem Ferrerova ulice za pozemky sdělené v návrhu usnesení v katastru Černovice o celkové výměře 1134 m² ve vlastnictví statutárního města Brna. Kdo je pro? Jedenáct pro. Kdo je proti? Sedm. Zdrželo se hlasování? Jeden. Dva. Takže bod číslo 11 je projednán. Dostáváme se k bodu číslo 12. Vyjádření využití předkupního práva ke stavbě na pozemku parcelní číslo 1791 KU Černovice. Jedná se o garáž při ulici Břehořová. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud nemá nikdo, nechám hlasovat o návrhu usnesení. Zastupitelstvo městské části Brno-Černovice doporučuje zastupitelstvo města Brna nesouhlasit s využitím předkupního práva ke stavbě garáže na pozemku 1791 KU Černovice z úrovně statutárního města Brna. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se hlasování 21 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel hlasování. Žádný program s materiály a s předložením návrhu programu byl projednán. Dostáváme se k bodu číslo 13, což jsou dotazy, podněty a připomínky členů zastupitelstva. Já požádám kolegy o případné dotazy, paní Adrika Hladíková. Jen, já bych se chtěla zeptat ještě k dopravnímu hřišti, protože tohle téma pevně stále rezonuje. A vlastně nevnímám z vaší strany nikoho nebo žádnou odpovědnou osobu, která by to dopravní hřiště v podstatě prosazovala, nebo říkala vlastně, proč je to dobré v Černovicích, proč bychom si vlastně toho projektu měli vážit, jak jsou Černovice na to připravené. A rezonuje to ve mně i z toho důvodu, jak už tady zaznělo, že má být na jedině vlastně rozvojové ploše, která slučuje funkčně, mohla slučovat staré a nové Černovice, mohla by vlastně vytvářet takový komunikační střed.
Ale vlastně to dopravní hřiště jako takové bude zase monofunkční, oplocené a nebude se moc dát vlastně skrz tady tu plochu vlastně projít a užívat, jde mi o tu monofunkčnost. Dívala jsem se, jak řeší vlastně dopravní hřiště okolní státy, jestli vlastně je to podobným způsobem jako my, že se vytvoří vlastně jakési umělé prostředí, kde děti vyučujeme vlastně dopravním značkám. A zjistila jsem, že to tak v podstatě vůbec není a že vlastně v Vídni žádné dopravní hřiště neexistují. V podstatě tam se vyučuje přímo, je to vlastně kurz bezpečné jízdy, kde můžete si na to kouknout, je to Farad Vín, mají úplně krásně celou vlastně cyklodopravu zpracovanou tady tohle téma, jakým způsobem vlastně se k tomu přistupuje. Kurz bezpečné jízdy je vlastně pro školy zdarma a je většinou na veřejných prostranstvích, které fungují a jsou multifunkční, dá se k tomu, jsou přesně ty adresy tam jsou a hlavně, co je důležité, jsou vždycky na cyklostezce. Nikdy není žádné hřiště, které by bylo nedostupné vlastně cyklostezkou. Proto vlastně můj zájem je, aby vlastně prvně na té Charbulové byla vybudována cyklostezka, ale ne v rámci vlastně silnice. Z toho už taky dost vlastně zemí ustupuje, ale v podstatě se budují cyklostezky, ne cyklopruhy, tak aby vlastně ta bezpečnost cyklistů byla vyšší, co se týká vlastně účastníků vlastně silničního provozu. A taky jde o to, že vlastně Charbulová k tomu úplně vybízí k cyklostezce, protože vlastně je to takový koridor, taky ten z Urnice mezi Novými a Starými Černovicemi a v podstatě se napojuje na páteřní cyklotrasu u Svitavy. Takže bych se chtěla zeptat, jestli ten záměr budovat vlastně dopravní hřiště není už něco, co je překonané a jestli bychom spíš neměli se zajímat o to, aby jsme tady měli dobré cyklostezky, aby by vlastně ochránili ty cyklisty a učili je na místech v podstatě spíše jako je to jakože spíše koordinace, jak vlastně překonávat překážky, jsou to spíš jako hřiště tohoto typu, než že by se vyučovaly vlastně nějaké dopravní značení a podobně, protože v podstatě ve Vídni už je ani, jako už ani nejsou účastníkem provozu cyklisté. No, už mají svoje vymezené stezky, což je skvělý a byla bych ráda, aby jsme se toho jednou dožili, nevím, jestli ještě za mýho života to bude, ale jestli budeme na to tlačit jako uživatelé, tak a pořád to téma cyklodopravy jsem z vašeho vlastně programového prohlášení úplně jako neslyšela, takže bych chtěla jako vědět, kdo vlastně to dopravní hřiště tady prosazuje, či je to záměr, a nechci slyšet, že je to magistrát. Pořád je to na naší, pořád je to nebo odbor dopravy, nebo odbor dopravy, pořád je to na našem katastrálním území a my pořád máme nějakou svrchovanost, co tady chceme a co tady nechceme. Když třeba územní plán, v podstatě naše připomínky byly zapracovány a nikdo neříkal, takhle to chce magistrát, takže když se chce, tak to opravdu jde. Děkuju. Tak já děkuji za vstup do problematiky v oblasti dopravy, tady to vznesení, co je dobré, co je v zahraničí. Možná by bylo fajn obrátit se na odbor dopravy, který se tímto jako prostřednictví projektových manažerů. Vy jste to asi nechtěla slyšet, nicméně. Vaše odpověď je to konsenzus celé koalice.
pracuje se na tom již několik měsíců či let, protože tam dochází k nějakým drobným úpravám vstupu do toho celého prostoru, že to existuje v zahraničí jinak a jsou nějaké, všechno se vyvíjí, nicméně z fondu mobility peníze byly alokovány. Já bych jenom chtěla tady uvést, vy stále říkáte zátěž pro městskou část. Městská část nebude hradit ani provoz, ani investici, ani údržbu, vše jde za městem Brnem, je to celoměstského významu, bylo to po konzultaci s rezortním radním, panem Kratochvílem a celým odborem. Blížíme se ke konci, kdy skutečně projekt je již dohodnut a zpracován a bude, jakmile bude v konečné fázi, vám bude předložen v rámci nějakého setkání, schůzky k této problematice a my to tady chceme. Před tou Moselanou, ač vy to vnímáte z pohledu vašeho nějakým. Můžu ještě? Ano. Mohla bych tedy poprosit při takto závažných nebo velkých projektech, aby to bylo konzultováno už v době přípravy, že byste si vyslechli i naše připomínky, protože ono je fajn jako prezentovat finální práci, ale do té už není možno nijak zasáhnout. Třeba jako je strašně důležité myslet právě i na tu cyklostezku, která by tam měla být. A myslet i na to, že oplotit tady tenhle areál taky není úplně vhodné. A myslet na to, že jako monofunkčnost taky není úplně dobrá. Takže prostě spíš na tom pracovat a ne, já chápu, jako, protože jsem taky projektant, že to dá strašně moc práce a stojí to spoustu peněz. A právě z tohohle důvodu mě to přijde jako plýtvání v podstatě veřejnými prostředky, nehledě na to, že teda ten účel, mám na to jiný názor, dobře, mám na to jiný názor, myslím si, že by se děti měly učit, které to jde a prvně by tady měly být ty bezpečné cyklostezky a ne mít tady bezpečné oplocené hřiště, jak je na tu silnici a nejlepší. Já bych jenom chtěla říct, že tato akce, to je status quo, prostě je to dáno, je to rozhodnuto, jsou alokovány finanční prostředky. Tudíž vy jste nebyla zastupitelkou městské části Brna Černovice, my jsme o tom informovali, nechodila jste jako občanka, možná jste mohla vznášet dotazy, nicméně je to dáno, budete se s námi s tím projektem, ale my jako koalice s tím souhlasíme a podporujeme tento investiční záměr města Brna. Paní Korpišová. Já teda, jestli můžu už navázat i na jiné dotazy, že to se netýká, že ještě jenom to bych chtěla říct, že když je potřeba i bezpečné hřiště, a jako je to určitá jako věc, která prostě učí ty děti, tak je to určitě dobrá věc. Ale já spíš bych za mě zajímala, když už se něco takového připravuje, což už město má v nějaké fázi, jestli byste nemohli apelovat spíš na město, jestli by nemohli spravit tu silnici Charbulova ulice, protože ta je v hrozném stavu. Tak když už budou tak přijíždět a to, takže bylo dobře, kdyby se to pokračovalo jako druhový ulic, tak s tou Charbulovou ulici. A další věc bych se chtěla zeptat spíš asi na pana Radka Křemečka, protože se vrátím zpět ze zahraničí do Černovic. A zajímá mě především tady to místo, protože zastupují lidi a lidi mě ptají a musí předávat ty informace dál. Před přední ulicí na Aristokrátovské škole, to je to okolitě spodního sídliště, se dělá kačírek kolem domu. A pamatuješ si možná, jak jsem ti na konci roku říkala o těch popelnicích, že komunální odpady pořád venku, že tam to prostě je na celém chodníku. A do dneška to tam taky je. Chvíli byly schovaný, asi tak na 14 dní, to zase jsou zpátky venku. A po tom večírku, jak se tam dělalo, tak opravdu tam nechali nějaký prostě suť, která tam je na chodníku a nemůže tam projít ani kočárek a ani občana. Jo. Takže jestli byste se nemohli na to nějak zaměřit, aby se to co nejdřív už spravilo. Já děkuji za podněty, vnímám to, že dáme příští odboru dopravy.
samosprávy podnět městským komunikacím, aby se zaměřili na komunikaci městského významu, což je ulice Charbulova. Co se týká umístění popelnic na chodníku, zda podařený pan vedoucí, pan Křemeček, chce reagovat. Prosím na mikrofon. Takže dobrý večer, já si můžu krátce v podstatě popelárně na samém spodním sídlišti těch 30 je v současné době hotovo. Tím, že tam dochází ke svozu každé úterý, tak tam se omlouvám, jedná se určitě o popelnice v domě přední pětá PP5C a tam se omlouvám, tam došlo k nedohodě se společností SAKO, to znamená, že po zítřejším svozu v podstatě budou popelnice dány dovnitř a už tam všude na spodním sídlišti zůstat. Takže už je to hotovo. Co se týče kačírků, my v podstatě jdeme postupně na toho domu Škoda Stanovské 24 po přední 3, přední 5, v současné době jsou plavby na Patoukové 5 a tím, že vždycky jakoby, sváží kontejner jednou za týden, tak potom dochází vlastně jakoby i k odstranění té sutí a těch věcí, které tam nepatří. Takže zítra máme zrovna kontrolní den na spodním sídlišti, takže zemeslníkům řeknu, nebo podívám se na to odstranění, než by to teoreticky mělo být nejvyšší kdo odstranění. Tak jestli odpověď je dostačující, já bych jenom chtěla, já jsem teďka tady na dálku dostala informace od pana vedoucího odboru dopravy, že plán rekonstrukce ulice Charbulova je v roce 2027. Tak paní Hračková, pak fotí paní Slavíčková. Bude teda v rámci té rekonstrukce z městské části požadovat budování cyklostezky, ne cyklopruhů? Já jsem se to dozvěděla teďka, pro rok 2027, tudíž budeme se tím zabývat. Paní Slavíčková. Já se zase vrátím zpět k dopravnímu hřišti. Prostě vy, pokud se přijme špatný projekt, už vlastně nebudete na něm nic změnit a přiklání se k tomu názoru, že by se si měli sednout ty odborníci z oblasti ekologie, respektive životního prostředí a ochrany životního prostředí, protože vznikne velká zabetonovaná plocha, jak ochráníte vody, jak bude tady stále velký množství tepla, které se bude odvažovat a tak dále. Jestli tam bude nějaká výsadba, protože myslím si, že dneska zeleň má velkou prioritu vzhledem k oteplování našeho prostředí. Takže to je otázka, aby by se mělo nějakým způsobem na to reagovat. Já děkuji za názor, já bych jenom chtěla říci, že předtím, než se začal zpracovávat projekt, tak i s majitelem pozemku vjezdu, což je nová Mosilana, se zástupcem předsedy představenstva panem Zezulou, byl celý projekt několikrát konzultován, tak aby to bylo v souladu i s tím pozemkem a vnímám samozřejmě environmentální politiku současné doby. Paní Cajnerová, Srdě. Já vím, že vás to asi už nebaví, ale já se k tomu ještě taky vrátím. Mosilana je pouze majitelem jezdu, jak říkáte, zbylý pozemek v městské části mimo Černovice. Je to jeden z posledních rozvojových pozemků tady v Černovicích a souhlasím s tím, co říkala paní Slavíčková, že pospěšnější by byly zelené plochy. Chybí nám tady i zelená plocha pro rekvisty, vím, že budete kontrolovat, že ji chcete vystavět za domy na Turgenevově. Tady by to bylo o dost jednodušší a levnější. Nerozumím tomu, že nám tady říkáte, že takhle velká investice, která zavede takhle velké prostranství a jedno z opravdu posledních velkých rozvojových míst v Černovicích, je status quo a že to nařídil někdo z města a že to nebylo vlastně projednáno třeba na zastupitelstvu. A chtěla bych říct, že ta zátěž, která tady byla zmiňována, není pouze finanční, ale je taky z hlediska životního prostředí nejenom tím, že zmizí velká zelená plocha a místo ní budeme mít nějaké betonové nebo z jiného materiálu cestičky pojezdové, nejenom, že zmizí plocha, na kterou se teď dá aspoň do jisté míry vyběhnout, ale také, protože na to hřiště budou směřovat děti
z více škol, z více městských částí, protože má být spádové podle toho, co máme za informace i od vás, tak sem bude jezdit velké množství autobusů školních, a možná mířit v nějakých dobách, kdy to bude otevřené i pro obyčejnou veřejnost dalších spoustu lidí, MHDčkem, které už je dneska předspané, nebo auty, to znamená, že tohle všechno bude někde potřeba odstavit, že to bude zatěžovat Charkovu. A myslím, že i tohle co je potřeba zvažovat a nezatěžovat naši městskou část víc, než je nutné. Už tak Charkova jako páteřní komunikace vlastně nedostačuje ve špičkách a myslím, že tohle je pouhé zhoršení. Kromě toho by bylo také dobré se podívat na to, jaký provoz je v pisárkách na dopravním hřišti, jaká je tam financovatelnost a tak dále. Navíc myslím, že tady padlo, že na nás nebudou upadat žádné náklady do městské části ani na provoz, tak to je sice vynikající, ale všechno ostatní vlastně i za ty ostatní městské části, které toto hřiště odmítly, a ten projekt byl uvažován také ještě na Lesné a v Líšni. Oba dva starostové těchto městských částí s ním nesouhlasili a nechtěli ho, asi k tomu měli vážný důvod. Trošku mi to přijde, že bereme všechno, co se může padnout a nepřemýšlíme o tom, jaký to bude mít dopad na dlouhodobý rozvoj naší městské části. Tak děkuji za názor. Pana Řezníček. Večer. Já bych se jenom chtěl ještě vrátit k bodu číslo 7, kde jsme mluvili vlastně o dotacích pro sportovní kluby. A bylo nám sděleno, že Sokol má 200 členů a odkazovala jste na rejstřík sportu, kde ale číslo diametrálně jiné uvedeno. V současné době dochází v rámci Sokola k elektronizaci a přechodu na elektronické průkazky a probíhá ten přechod. Ano, máme tam v současné době, díváte se na to asi správně, nicméně teď ten počet tam je teďka jiný, než jsem sdělila. Ano, elektronické průkazky, známky, protože už nebudeme mít známky v papírové podobě, budou jenom elektronicky, případně s QR-kódem. Chápu průkazky, jestli jsou papírový nebo elektronický, ale registrovaných sportovců je tam uvedeno 117 a 2 trenéři. Nejsem matrikářka Sokola, jsem starostka, ano, mohlo dojít prostě k ponížení, protože se to tam dává aktuálně ke dní, kdy jsou zaplacené členské známky. A skutečně po mně nechtějte teďka informace, které nejsem schopna ověřit. Teď hned. Platba je vždy na kalendářní rok. Paní Cejnerová Sanča. Bych se jenom chtěla zeptat, když nejste matrikářka Sokola, nemáte tuto informaci, která je o 50% nižší, než jste nám tady uvedla, že tím velmi přesvědčivě, asi taky nejste účetní, a sedí ta informace o tom, kolik stojí plyn, a sedí ta informace o tom, kolik by stály nějaké rekonstrukce. A pokud ne, bych vás chtěla požádat, jestli byste třeba nebyla tak laskavá a nepřipravila nám nějaký takový jako souhrn za Sokol, abychom to třeba nemuseli vůbec řešit na zastupitelstve. Ale přece jenom je to součást velká tady městské části a nás by to zajímalo, protože jste zároveň naší starostkou a bylo by fajn, kdyby jsme se dozvídali pravdivé informace, abychom mohli důvěřovat všemu, co říkám. Děkuji. Jako starostka platím odhadové platby, takže tyto jsou stoprocentně jasné, jaké bude vyúčtování a nedomnívám se, že bych měla poskytovat informace ohledně nějakých návrzích. Já se vás taky neptám na vaše finanční plnění Černovického združení a dotační titulů z různých oblastí neziskového sektoru. Děkuji. Zapomněla zeptat na jednu věc, asi dopravní záležitost ještě, a týká se to parkování na ulici Krauzova. Jestli se to nějak posunulo dál, tam se to chystá? No, bylo by dáno stavební povolení a v tomto roce by měla začít rekonstrukce opravy ulice Krauzova. Tak děkuji moc.
A ještě jsem chtěla jenom takovou informativní zprávu, která trošku odbočí tady z těch diskuzí, že v Lesoparku, která je moje srdeční záležitost, jsou dvě silátka, tak se tam ještě podívat. Salátka. Tak moc, jako je to hezký, ale moc jsme rádi, protože způsobují pak spíše problémy v té dané městské části a jsou velmi v rámci města Brna rozložení v oblasti Komína, Žabovřeska, způsobují takové neskutečné škody v parcích, že budeme rádi, když nám to tam nerozhodujou. Oni tam nejsou samozřejmě veřejně, jsou u restaurace, u trolátky. Vidíme o tom, Měra Načevová má je tam minizo. Tak to je jenom upřesnění pro to, že nám nepobíhají k Lesoparku. Protože to bychom fakt rádi asi nebyli. Tak, paní Hladíková. Já mám právě zase jenom tím procesním věcem, jakým způsobem vlastně tady se prosazují projekty, že jako nebojte se veřejnosti, protože ta veřejnost vám to vrátí v dobrém a všechno bude lépe a dá se říct, že když budete mít podporu i vlastně všech lidí, tak i vy z toho budete profitovat. Takže jako i zde bych klidně viděla nějaký vzor v té Vídni, která je sice hodinu a půl cestou autem, ale co se týká vlastně nějakého mentálního nastavení, tak je ještě jako na míle daleko. Chtěla bych dát jenom příklad, jo, co se týká zase cyklistické dopravy, že tam si v referendu místní občané v procentu 85% bylo pro, že si udělali místo ulice, vlastně cyklo ulici, zrušili všechny dopravní vlastně stání pro auta a ta ulice je dostupná jenom cyklodopravou, tak aby jsme věděli, jak, kam máme cílit. Děkuju. Tak já děkuji. Pokud pan Kotík, pak pan Lukáš. Já už jenom na závěr takový spíš jako povzdech, mě někdo přijde, jestli tady nejsme trošku zbyteční, mám ten pocit z vás takový, vždycky paní starostko řeknete, děkuji vám za názor, tak to je hezký, že aspoň poděkujete, to je hezký, ale my jsme byli radši, kdybyste nám třeba vyjadala, nebo vlastně nás to nepoděkovala, ale kdybychom se o těch názorech mohli bavit, a kdybychom se o těch názorech mohli bavit ve chvíli, kdy ty názory mohou něco ještě změnit. Což je případ tady toho, co tady říká kolegyně Hladíková, my se tady bavíme, to je hezky, že bereme salátka a různé jiné drobnosti, ale ten pozemek, znovu se k němu vrátím před Muselanou, je opravdu zásadní, je to jeden z posledních pozemků v naší městské části, s kterým můžeme něco dělat, tak chci říct, pojďme na to dělat všichni společně, my tam jako nemáme nějaké, neprosazujeme nějakou konkrétní vizi, říkali jsme to paní místostarostce, jde o to se domluvit, ať to není tak, že se tam co 4 roky mění záměry, nebo prostě se udělá záměr, který potom z něho budou všichni nešťastní. Takže znovu vás na to apeluji, prosím, neříkejte, že děkujete za můj názor, já bych byl rád, abyste neděkovala, ale abyste třeba nás přizvala, jestli je nějaká šance s tím něco dělat. Děkuju. Tak já jenom k tomu. Projekt, jak jsem tady sdělila, se projektuje několik měsíců. Bylo to řešeno, ano, bylo to bez vás. Přiznám si, máme zcela diametrální rozdíl názorový na to, co tam má být. Bylo to řešeno i s nájemcem tohoto pozemku, který s tímto záměrem v rámci města Brna souhlasil. Pro mě je to zcela nová informace, že to bylo nabízeno, spíš to bylo, nebylo nabízeno, byly vytipovány nějaké lokality, ale naše lokalita byla nejvhodnější.
nevím o tom, jsem v kontaktu se všemi starosty, kteří chodí na sněm starostů, určitě bychom se o tom pobavili. Myslím si, že teď jsme skutečně ve fázi, kdy projekt se blíží k ukončení. Podle informace paní inženýrky Matuškové, která pracuje při odboru dopravy, ladí se to skutečně s rezortním radním, s panem Kratochvílem. Jakmile bude hotový, říkám teď svůj názor, bude veřejná informace pro vás, seznámena, jak by to tam mělo vypadat. Můj názor je, že studie má hlavu a patu, i ten projekt má prostě to, co podle mě má mít, to, že máme jiný názor, a paní arkitektka Ladíková nám říká, co bychom měli mít tady, jak to mají v zahraničí. Někdy je ten svět posunul úplně zcela jinak, já bych třeba taky přála být v Dánsku, v Kodani, kde skoro všichni jezdí na kole a je pro ně divné, když tam jsou ty auta, protože tam ty cyklopruhy jsou úplně jiného rozměru, byla jsem tam 2 měsíce. Takže tam jsou to skutečně velikosti silnic. Taky bych si to přála, nicméně prostě není naše komunikace v rámci města Brna nejsou připraveny na to, aby jsme rozšiřovali samostatné cyklopruhy. Ale v tomto my se nezhodneme, je to jiná, byla by to přestřelka, když vy řeknete A, já řeknu B. Bylo to prostě projednáno, dojednáno, my jsme se takto v rámci koalice domluvili. Paní Hladíková. Je, pardon, pan Lukeš, protože tam byl po panu Chodníkovi, omlouvám se. Tak, dobrý večer, já mám prosím vás jednu otázku a jednu poznámku. Začnu tou otázkou, která se týká nákupu IT na radnici. Já jsem si v registru smluv, na mě vypadla říjnová smlouva, kde se potřeba šestkrát notebook plus nějaké příslušenství, monitory, interpacitelnice a podobně, což samo o sobě si myslím, že je naprosto v pořádku. Jsem rozhodně pro, aby se to IT odměňovalo a aby pracovníci radnice pracovali s kvalitními stroji. Nicméně, co mě z toho tak jako na první pohled udeřilo, jsou konkrétně 2 počítače, které tam mají podle mě hodnotu minimálně 55 až 60 tisíc. Což si nemyslím, že jsou úplně určitě vynaložené prostředky. Já jsem si potom procházel i ten registr s ním cca rok a půl dozadu a našel jsem tam ještě další 2 takové poměrně vysoké částky. Tak jestli byste, prosím vás, mohla nějak věc číslo 1 nám sdělit, pro koho jsou tyto počítače určeny. A věc číslo 2, jestli byste nějak ukázala obhájit jejich užitečnost pro členy rady, radnici, městskou část. Děkuji. Tak já jenom řeknu, že já nemám pod sebou úředníky, to má pan tajemník ze své kompetence, mě podléhá pouze rada a zastupitelstvo. Nákup IT zařízení je konzultován se mnou na základě požadavku. Já dám slovo pak panu tajemníkovi, aby sdělil, pro koho byly notebooky zakoupeny. Vlivem covidu máme možnost, jenom mohu říci, že v současné době podporujeme i částečně home office, kdy se nám to osvědčilo, že i v případě nemoci jsme nemuseli přerušit úplně činnost výkonu státní správy, i když nám někdo byl v izolaci. Co se týká konkretizace, nebudu dělat chytrou horákyni, nejsem IT specialista, nedovedu říci, proč některé počítače mají vyšší hodnotu, zejména jsou tam aplikace, které musí být kompatibilní s úrovní města Brna, protože nás řídí odbor městské informatiky, respektive magistrát města Brna, a požadavky na některé technické zajištění těch počítačů, aby to ovládalo prostě třeba nějaké Guinnessové záležitosti nebo aplikace majetkové, geometráku. Teďka přesně to nedovedu posoudit, jak to je, ale dám slovo teďka panu tajemníkovi, jestli by mohl trošku precizovat, protože je to na základě vždy porady vedení. A my jsme, jenom řeknu, my jsme několik desítek let neobnovovali technologii a ty počítače byly skutečně z roku raz, dva a nesplňovalo některé nutné kritéria, ale prosím pana tajemníka Opálku.
Já se přiznám, já teďka bez podkladů se na to nemůžu podívat, tak já bych poprosil komora na zastupitel připravili zprávu na nebo do 30 dnů, že bych poslal zastupiteli. Tak jestli s tím souhlasíte, pane zastupiteli, bude vám dán seznam, pro koho byly notebooky zakoupeny z úrovně městské části. Já abych jenom jako k tomu dodal, tak já a priori rozhodně nejsem proti, nejsem tady žádný škarohlíd, který by někomu zaviděl notebook. Nicméně já bych to jenom uvedl do nějakého kontextu, tak já pracuji na Akademii věd. Když člověk nastoupí na Akademii věd, tak dostane počítač v hodnotě okolo 30 000 Kč, má ho cca 5 let. Nemyslím si opravdu, že toto jsou účelně vynaložené prostředky, minimálně tedy tyto čtyři notebooky, které mi přijde opravdu extrémně drahé a rozhodně mu odpovídají velkým požadavkům, které na ně může být kladeno v rámci státní správy. Nedovedu teďka skutečně posoudit, proč a z jakého důvodu byly ty konkrétní dané počítače vybaveny některými věcmi, které obsahují v konečné fázi tu vyšší částku. Věc číslo dvě, to není otázka, ale spíše nějaká poznámka z mé strany a nabídka možná členům rady, potažmo členům a předsedovi komise obranné bezpečnosti. No tady existuje něco, čemu se říká mapa kriminality, což je portál, kterou provozuje Policie České republiky, která je k dispozici vlastně pro veřejnost. Tam jsou ukázány nějaké jako veškeré přestupky a veškeré trestné činy na území České republiky, ovšem pro většinu veřejnost jsou tyto přestupky a trestné činy značně generalizovány na nějakou oblast. Celá Černovice, jdeme tomu, jsou tam v 5-6 oblastech. My jako městská část ovšem máme možnost těm datům vstupovat až na úroveň opravdu individuálních bodů, kde se tento přestupek a trestný čin udál. Já se dokonce myslím, že mám analýzu prostorových dat, takže by pro mě nebyl problém tyto data uchopit, pokud jsme jako městská část získali tento dataset, podle mě velmi hodný a byl bych schopný vám připravit nějakou analýzu typu, na které části v Černovicích se skutečně zaměří, kde tyto přestupky a trestné činy se skutečně udávají, aby jsme podle toho třeba mohli, já nevím, lépe do budoucna plánovat třeba naše nový systém. Já moc krát děkuji za tu nabídku. Já tady vidím vedle mne kývat hlavou rezortního pana místostarosta. Myslím si, že i pan předseda dopravně bezpečnostní komise vás velmi rád pozve na komisi, abyste i ostatním členům komise seznámil s touto možností. Přiznám se, že pro mě je to novinka. Já vím, že o tom rámcovém, kdy se dělají analytické výkazy, tak určitě propojte se, prosím, s panem Ostrým, s panem místostarostkou. A i paní místostarostka, já se vždycky pletu, tady je doprava, tady je bezpečnost, takže to všechno souvisí se vším, protože hodně přestupku je jenom v oblasti dopravy, jak si parkuju, neparkuju, kde nám to. Ale děkuji moc krát, vnímám to a děkujeme za tu nabídku a budete určitě vyzváni k tomu, abyste v co nejbrzké době přišel na tu komisi. Jak kontakty asi máte, nebo myslím si, že e-mailové adresy na naše místo starosty jsou zcela veřejné. Tak paní Hladíková se ještě hlásila, už ne? Paní Šilárská. Já jenom takové dva krátké body. První z nich je, že se blíží akce Pojďme Česko, která měla proběhnout celorepublikově 1. dubna na apríla. Doufám, že to občané hodou proběhnout na apríla. Když vyšly minulé červeniny, tak jsem hledala, jestli tam je o téhle té akci zmínka. Bohužel jsem to tam nikdy nenašla. Je mi to trošku líto, protože vlastně jsme tam v červeninách psali o spoustě věcí, které se dělou jako celobrněcky a tak. A vlastně výzva k občanům, aby se toho úkudu zapojili tam prostě nebyla. Tak jenom jsem chtěla zeptat, jestli městská část plánuje nějakou aktivitu v tomto. A druhá otázka je ohledně sadu Turgenjevova, jaká opatření nebo jaký režim se plánuje v sadě na Turgenjevově. Jedna věc. A druhá věc je, jestli tam proběhla údržba ty vysazené stromy, potřeba pro vyrovnit, pro řezávat
teď je zrovna vhodná doba, tak jestli k tomu letos už došlo. Děkuji. Tak já vám takovou dotazu, akce Uklidme Česko 1. dubna bude. My prostřednictvím Facebooku, webových stránek mobilního rozhlasu budou všichni občané obeznámeni. Myslím si, že tyto sociální sítě jsou dostačující pro mladší lidi a i přes klub důchodců bude tato informace určitě přenesena. Takže akce bude. Uklidme Česko. Co se týká Sergio Geněvová, já jsem si dotaz konkrétně na paní Kučerovou z odboru životního prostředí, zda pravidelná údržba bude. Jen bych chtěla říci, že je dokončen projekt na rozšíření Sergio Geněvová. V současné době se bude dopisovat výběrové řízení, tak aby mohl být rozšířen, protože jsme tam na to dostali účelovou dotaci. Otázka ještě byla, jestli bude SART s přístupem veřejnosti. Prozatím ten původní, ten za vás, zatím jsme se o tom nebavili, my musíme po konzultaci s odborníky skutečně vznést dotaz, zda ty stromy jsou již tak vzrostlé a nedojde k nějakému poškození, tak jak naším odborem bylo doporučeno, aby to prozatím zůstalo uzavřeno. Nový sad nebo nový rozšíření toho nového sadu by měly by to být vzrostlé stromy s cestičkami, s nějakým lavičkou, takže tam ta úvaha je, že by se měl okamžitě otevřít pro veřejnost. Ještě paní místostarostka Vrbanová. Já bych ještě doplnila tu akci Uklidíme Česko, proč to nebylo v Černovinách. Ono tam došlo k tomu, že se to přesně minulo asi o dva dny, kdy došlo k uzávěrce a potom následně vyšly Černoviny a zrovna do toho volala paní Kučerová, že nám tedy zase došel leták, jestli se budeme účastnit akce nebo ne. Takže tam se to opravdu minulo časově. Nicméně budeme mít na Facebooku letáček, takže 1. dubna sraz 9 hodin na Weinerově náměstí a budeme asi zase stejnou trasou Vinohradská a kus Lesopár. Já bych jenom ještě k této akci sdělila, že vlastně uklízet se může v průběhu celého měsíce dubna. Máme informaci oficiální, že se do této akce v jiném termínu bude zapojovat CTP Park se svými zaměstnanci, tak je každoročně, a potom ještě nějaká firma, která většinou uklízí nábřeží Svitavy, tam u ulice Zvěřinova. Tak, paní Cajnerová ještě? Já jenom takovou drobnost, že to je trošku absurdní si tady říkat, že dva dny po uzávěrce došlo k tomu, že byl vyhlášen nějaký termín, nebo že vám došel letáček. Ten termín byl známý už na podzim. Uklidíme Česko se koná dvakrát do roka, stačí sledovat jejich web. Já myslím, že pokud se zajímáte o tuto problematiku, tak to není takový problém. Je to velká akce. Tak, dobrý. Dobrý den, Hana Štumpová. Já jsem také předsedkyně komise životního prostředí a chtěla bych tady všem členům koalice, tak opozice říct, že s paní Jirkou Kučerovou na přípravě akce Uklidme Česko měsíc dopředu všechno připravujeme, konzultujeme, takže si myslím, že ta akce bude následná dál pořád přetrvávat, nebude nějak zrušená. Ale tady šlo jenom o to, že to nemohlo v Černovinách, že ta informace tím pádem. Jo, tady by jenom došlo ke komunikačnímu šumu, co se týče vydávání Černovin, tak do příště si to pohlídám určitě. Jinak, jestli vám vše můžu říct, tak i máme v plánu probírat nebo řešit otázku, jestli se budeme účastnit i podzimního termínu této akce, takže to všechno probereme a budete informováni, jestli se Černovin budou účastnit dvakrát ročně, nebo to bylo příští. Děkuji za informaci z komise od paní předsedkyně. Tak pokud již nemá nikdo žádné připomínky v podě různé, ukončila bych třetí zasedání zastupitelstva, popřála všem pěkný večer a
uvidíme se v měsíci dubnu vyčleného řádného termínu zasedání zastupitelstva. Takže přeji hezký večer všem.